Ahojte všichni, vítejte u lekce 4 kurzu Svoboda odporna. V naší předchozí lekci jsme mluvili o tom, proč nemůžeš přestat a zabývali jsme se duchovním aspektem. Takže v této lekci uděláme toto. Budeme mluvit o behaviorálních a psychologických vzorcích, které vznikají a brání nám v tom přestat. Opravdu ti to dá hodně světla, to, o čem budeme mluvit v několika dalších lekcích. Ale Pavel činí toto prohlášení a to je základem pro naši předchozí a tuto lekci v Římanům 7, verš 21 až 23. Objevil jsem tento princip života, že když chci dělat to, co je správné, nevyhnutelně dělám, co je špatné. Už jsi se tak někdy cítil? Viděli jsme v předchozí lekci, že to je proto, že jsme sevřeni božím slovem duchovně, spíše než aby bylo naším potěšením. Takže to duchovní je vždy kořenem. No a vždy musíš jít na kořen stromu, aby zničil ovoce. Takže chci, aby toto bylo opravdu, opravdu jasné. Dokonce i když budeme mluvit o psychologických a behaviorálních aspektech v této lekci, pokud nebudeš jednat s tímto kořenem, bude úplně jedno, jak moc se budeš snažit jednat s behaviorálním a psychologickým. Nebudeš svobodný, takže je velmi důležité, abys tomu rozuměl. Nevyhnutelně dělám to, co je špatné. Miluji Boží zákon celým srdcem, ale je tu jiná síla ve mně, která je ve válce s mojí myslí. Tato síla země činí otroka hříchu, který ve mně stále je. Dobře, co z nás činí otroky? Pavel odpovídá v Římanům 6, verše 16 až 18. Poslouchej pozorně. Neuvědomujete si, že se stáváte otroky toho, co se rozhodnete poslechnout? Takže tohle neplatí jen o pornografii. Tohle platí o každé oblasti života. Stáváte se otroky čehokoliv, co se rozhodnete poslechnout. Můžeš být otrokem hříchu, říká Pavel, který vede ke smrti. Nebo si můžeš zvolit poslouchat Boha, což vede ke spravedlivému životu. Díky Bohu, kdysi jste byli otroky hříchu, ale nyní jste celým srdcem. Slyšíš to? Celým srdcem. Takže můj přítel z poslední lekce nechtěl celým srdcem svobodu odkouření. Když celým srdcem. Říká Pavel, posloucháte učení, která jsme vám dali. Stáváte se osobou, která žije spravedlivý život. Teď jste svobodní od svého otroctví hříchu. A řeknu vám, je to nádherné být svobodný od otroctví hříchu. A tam všichni s pomocí těchto lekcí směřujeme. A jsem nadšený, že neuhýbáš z kurzu. Tady je klíčová pravda. Stáváš se otrokem toho, co se rozhodneš poslouchat. Takže, Všimni si tohoto. Stáváš se. A teď, stát se není jednorázová událost. Stát se je proces. A je velmi důležité tomu porozumět. Není to jednorázová záležitost, je to ve skutečnosti proces. Dobře? Stane se to díky opakovaným rozhodnutím za nějaký čas. Takže vlastně ty zotročíš sám sebe opakovaným hříchem nebo neposlušností Božímu slovu. Takže je to proces. To, co Pavel říká v Římanům, je dnes potvrzováno moderní neurovědou. A to je tak úžasné. Je důležité vidět to spojení mezi duchovním a fyzickým procesem, nebo mezi psychologickým procesem zapojeným do této závislosti. Takže toto neurověda objevila. Tohle chci říct. A chci, abys velmi pozorně poslouchal to, co se chystám přečíst. Opakované chování. Slyšel si opakované, opakované, opakované. Jsou posilovány. Takže dej si ty dvě dohromady. Opakované, posilovány. Máš to? Opakované chování je posilováno v našich mozcích díky formování neuronových cest, které umožňují našim mozkům šetřit čas a energii při rozhodování. OK? Takže náš mozek to chce dělat. Mozek chce být efektivním strojem. Takže opakovaná masturbace při pornu, ve zkratce OMP, Formuje a posiluje silné neuronové cesty v našich mozcích. Okay? A dokud je tato cesta používána, tak zůstává. Myšlenky v mozku fungují podobně jako pěšiny v lesích. Takže tímto způsobem věci nám vysvětlují tuto problematiku. Představ si les, který je velmi hustý. Ale je tam pěšinka. Já vím, pravděpodobně si už viděl turistickou stezku v lese. Čím víc po ní chodíš, tím víc to, co na té stezce roste, je pošlapané a tím víc je to prošlapané. A čím déle po té pěšině chodíš, tím širší a viditelnější se stává. A tohle se děje neurologicky. Když se díváme na porno a pak máme při tom pornu masturbaci, začínáme tvořit pěšinu. A víš, co se stane? Naše mysl po ní chce jít. Takže to je velmi, velmi nebezpečné, protože my nastavujeme naši mysl k dělání něčeho, co skutečně poškodí naše životy z dlouhodobého hlediska. A teď něco přečtu z jedné vědecké knihy. Když hledáme změnu chování, musíme přestat chodit tou prošlapanou pěšinou a musíme si zvolit místo toho prošlapat novou pěšinu. Toto je potřeba opravdu pochopit. Samozřejmě to je ze začátku obtížné, takže změna tvého chování, zdívání se na porno a pak masturbování na nějakou novou pěšinu, o které budeme mluvit, ta není jednoduchá. Takže pokud si myslíš, že tohle bude snadná věc, ne. Říkám ti, tohle bude práce, tohle bude vyžadovat úsilí na tvé straně, protože doslova vidíš sám sebe v lese a prošlapáváš novou stezku a tu starou necháváš zarůst. Chápeš, co ti říkám? To, to se děje neurologicky. Věra to dokazuje. To je úžasné. Samozřejmě to je z začátku obtížné. Bude ti to připadat jako prosekávat se pralesem za pomocí mačety, ale postupem času, čím víc budeš prošlapávat tu novou stezku, to bude lepší. A nakonec bude tak prošlapaná jako ta stará stezka. A ta stará stezka, po které už se tolik nechodí, nakonec nebude používaná vůbec. Zaroste a bude vypadat tak, jako dříve vypadala ta nová. Takže toto se pokoušíme udělat neurologicky, v našich myslích. A to se stane, protože máme k dispozici sílu mačety. A víš, co to je? To je meč ducha, jimže slovo Boží. A o tom všem budeme mluvit. Ale chci, abyste byli připraveni, že to bude práce. OK? Bude to vyžadovat úsilí. V tomto smyslu neříkám, že to budeš dělat ve své vlastní síle, Bůh ti bude pomáhat, ale ty se musíš rozhodnout poslouchat. Musíš udělat rozhodnutí. S tím jsem skončil. Už se mi to nelíbí. Už to nechci. Je mi líto, že jsem zraňoval Boží srdce, je mi líto, že jsem zraňoval lidská srdce a teď si prosekám novou stezku a vložím do toho úsilí, ale Bůh zaopatří svoji milost. A bude to jeho milostí a ne mým vlastním úsilím. Doufám, že chápeš, co tady říkám. Ty musíš vynaložit úsilí na rozhodnutí poslechnout, úsilí vykonat to, ale Bůh ti dá tu milost, abys to udělal. Protože věc má takto. Nikdo, když už se opravdu stal otrokem hříchu, se nemůže osvobodit ve své vlastní síle. Potřebuje Boha, aby byl schopen to zvládnout. Potřebuje jeho milost, aby byl schopen to zvládnout. Představujeme Messenger X, zcela nová platforma zdrojů a streamovaného videa. Je to plnohodnotná digitální knihovna zdrojů učednictví od Johna a Lisi Beveriových včetně vyučování audioknih, elektronických knih, krátkých filmů, biblí a mnoho dalšího. Tuto novou platformu lze použít na všech vašich zařízeních a je zcela zdarma ve více než 111 jazycích. Učednictví pro každého, všude. Stáhněte si aplikaci nebo navštivte messengerx.com. Porno způsobuje změny v mozku, to je dokázáno. Podobně jako návykové látky. OK? Moderní věda dokazuje, že pravidelné sledování pornografie způsobuje něco, co nazýváme atrofie čelního laloku. A proč je to důležité? Okay. V našich čelních lalocích se dějí naše rozhodnutí s ohledem na morálku, jako je síla vůle, oddálení, uspokojení. Toto všechno se děje v čelním laloku. Pokud máme atrofii čelního laloku, to znamená, že naše síla vůle poklesne. Takže nebudeme mít schopnost stát proti hříchu, protože jsme si neurologicky vyvinuli tuto atrofii čelního laloku. To je opravdu dost děsivé, když se nad tím zamyslíš, OK? Takže tady je myšlenka naděje, protože vždycky chceme tady přimíchat naději. Dříve se myslelo, že mozek se přestane vyvíjet během rané dospělosti. Nicméně, moderní věda dokazuje, že mozek si uchovává svoji neuroplasticitu celý život. Jinými slovy, můžeš vytvářet nové stezky, i když jsi starý. Snažím se to říct tak, aby to pochopil i laik. ačkoliv rychlost změny se snižuje s věkem. Takže vědce má takto. Čím si starší, tím je to těžší neurologicky. Ale stále je toho možné dosáhnout milostí boží. Mozek si tvoří neuronové cesty, aby šetřil energii a dává prioritu výkonnému chování postupem času. Musíš pochopit, že čím více se díváš na porno, tím více tvůj mozek bude chtít přímo k němu dobře. Takže atrofie čelního laloku vlastně vytváří cyklus v našem životě a já tento cyklus převeru od svého dobrého přítele pastora Chipa Juda. Je to pastor a psycholog a říká, že se dějí čtyři věci, když se u nás vyvine atrofie čelního laloku. Máme spouštěcí mechanismus, reakci, odměnu a pak máme opakování. Toto je velmi zajímavé. Řekněme si něco o spouštěcím mechanismu. Stane se událost, která spustí nějaký negativní pocit, kterému se chceš vyhnout. OK? Například bolest, odmítnutí, nuda, osamělost, nízké mínění o sobě samém, nedostatek kontroly, beznaděj, smutek, stres, zklamání, to jsou negativní pocity, které to spustí, OK? Ale také to může být událost, která spustí pozitivní pocity, dobře? Takže vzrušení, nadšení, vyvrcholení a tak dále, OK? Tento spouštěcí mechanismus rozvine reakci. Reakce je chování, které zvolíme, abychom buď negovali negativní pocity, které byly spuštěny, nebo posílili. Pozitivní pocity, které byly spuštěny. Dobře? Obvykle je to kombinace obojího. Zvolená reakce nám dává dočasnou odměnu, kterou chceme mít. Rozkoš, vzrušení a tak dále. A tím je teď vytvořena cesta, jak už jsem o tom mluvil, jako prošlapávání stezky skrz les v mozku s každým opakováním tohoto cyklu. Takže, co samozřejmě udělá odměna? způsobuje opakování, protože chceme znovu tu odměnu. To se děje v lidském mozku. Takže čím víc to děláš, tím víc to chceš dělat. Čím více díváš na porno, tím více chceš dívat na porno. Proto to musíš umořit hladem, musíš to upustit a do toho se dostaneme v dalších lekcích. V případě závislosti na pornu, pokaždé, když máš sexuální vyvrcholení, ať už je skutečné, skrz fantazii nebo tělesným uvolněním, tvoje tělo zaplaví neurotransmitery, jejichž úkolem je posílit příjemné chování, aby se zopakoval. Dobře? A ačkoliv jsou přirozeně produkovány tvým tělem, jsou vysoce návykové. Jeden z nich je dopamin. Dopaminu se často říká hormon rozkoše. Dopamin je vysoce návykový, jak si tělo vytváří silnou spojitost s prováděnou aktivitou, když byl uvolněn a tím vytváří neuronovou cestu. Znovu mluvíme o vytváření neuronových cest, které zvyšují tvoje sklony zopakovat to stejné chování. Druhý je oxytocin. Oxytocin je hormon spojovaný s pocitem blízkosti. A to je tak nebezpečné. A zatímco je zamýšlen k vytvoření silného pouta mezi manželi, může stejně snadno vytvořit poutu mezi tebou a tou ženou nebo mužem na obrazovce. To je nebezpečné. Dobře? Oxytocin neutralizuje kortisol. Kortisol je jeden z hlavních stresových hormonů, což je důvod, že lidé jsou náchylnější podlehnout pokušení, když jsou ve stresu. OK? A poslední, o kterém chci mluvit, je serotonin. Serotonin pomáhá regulovat naši náladu a je silně spojován s pocity pokoje, naděje a štěstí. A také pomáhá neutralizovat pocity deprese a beznaděje, které jsou běžné u lidí závislých na pornu. Není to zajímavé? Lidé si myslí, OK, pornografie mi ulevuje od deprese, od stresu. Ale ve skutečnosti dlouhodobě to k tvému stresu jen přidává. A přidává k tvojí náladovosti, ke tvé depresi. Důležitou věc, kterou musíme pochopit, je, že máme mnoho bohem daných a legitimních potřeb. Máme potřebu lásky, máme potřebu přijetí, jsou náležitosti hodnoty jídla, vzrušení sexu, spánku, ujištění přátelství, nadšení a tak dále. Tyto věci potřebujeme. Bůh nás tak stvořil, ale chce, abychom je naplňovali správným způsobem. Takže návykové chování, prosím, pochopte to je v něčem zakořeněno. Víte, v čem je zakořeněno? Modlo služebnictví. Co je modlo služebnictví? Můj přítel Chip Judd znova říká, všechno návykové jednání začíná modlo službou, což je dávání někoho nebo něčeho před nebo na místo Boha. Přerušíme tento cyklus tím, že se naučíme hledat naplnění našich potřeb na prvním místě u Boha. Takže ve skutečnosti, co porno dělá, je, že vytváří falešnou intimitu s obrázkem na obrazovce. Zatímco ve skutečnosti potřebuješ intimitu a musíš ji na prvním místě získat u Boha a na druhém místě ji máš dostat od svého partnera. A tak to, co skutečně závislost na pornografii dělá, je, že blokuje ty způsoby, skrze které můžeme mít skutečnou intimitu. A to je velmi, velmi nebezpečné. Čemukoliv říkáš znovu a znovu ano, nad tebou získává moc. Čemukoliv říkáš znovu a znovu ne, nad tebou moc ztrácí. Takže začali jsme v Římanům kapitola 7, verše 21 až 23. Dvě lekce naspět jsme si řekli, že to je náš základní verš. Přečtu ho znovu. Objevil jsem tento princip života, že když chci dělat, co je správné, nevyhnutelně dělám to, co je špatné. Miluji Boží zákon celým svým srdcem, ale je to jiná síla ve mně, která je ve válce s mojí myslí. Tato síla země činí otroka hříchu, který ve mně stále je. Je to nějaká naděje pro takového člověka? Absolutně. Poslechni, co Apoštol Pavel říká o pár veršů později. Říká, jak ubojí člověk jsem, kdo mě osvobodí od tohoto života, který je ovládan hříchem a smrtí. Díky Bohu. Odpověď je v Ježíši Kristu, našem pánu. Takže, jak najdeme úplnou totální svobodu? No, na to odpovíme v dalších lekcích. Představujeme Messenger X, zcela nová platforma zdrojů a streamovaného videa. Je to plnohodnotná digitální knihovna zdrojů učednictví od Johna a Lisy Beveriových, včetně vyučování audioknih, elektronických knih, krátkých filmů, biblí a mnoho dalšího. Tuto novou platformu lze použít na všech vašich zařízeních a je zcela zdarma ve více než 111 jazycích. Učednictví pro každého, všude. Stáhněte si aplikaci nebo navštivte messengerx.com.